Tak a přejdeme k bodu 11. Žádost o příspěvek na sociální projekt. Je to jako jsem si vědoma toho, že je to hodně narychlo, ale v podstatě je to velmi čerstvá záležitost, kdy včera přišel na úřad člověk, který zrovna jsme tam seděli tady s panem místostarostou, který nám informoval, že stejně jako před 6 lety organizuje pro Centrum seniorů Holešov poskytnutí příspěvku na sociální projekt sociálního vozidla a oslovil nás, teda, jestli obec by poskytla formou zakoupení reklamní plochy na vozidle ve výši minimálně teda 6000 korun tento příspěvek, jo? Já vám ukážu, já jsem tady... přiložila takovou fotku, teď jak to otočím. Toto je to vozidlo vlastně z toho roku 2016, třeba tady vidíte, že obec Přílepy tehdy v tom roce 2016 poskytla nějaký příspěvek a tímto způsobem nějakým by se vlastně prezentovali na tom vozidle, které bude sloužit pro potřeby jako domova pro seniory v Holešově. Tak tímto způsobem by prezentovali teda ty přispěvatele. Tady jsou třeba rybice, jestli to dobře vidím, a ještě něco, co tam nevidím, co nemůžu přečíst. By se používalo pro potřeby, jaké ty potřeby jsou, co to používají tady? Tak asi těch účelů asi bude víc. Já jsem to nějakým způsobem asi nezjišťovala, co všechno jako tady jsou schopni s tím vozidlem, nebo co všechno s tím vozidlem zajišťujou. Já jsem se spíš zajímala o to, jestli je to skutečně teda projekt, který se týká teda Centra pro seniory v Holešově. Faktem je, že my jsme si stanovili takovou zásadu, protože těch žadatelů o příspěvek je každoročně velmi mnoho a my jsme říkali, že budeme podporovat ty projekty a ty organizace, které mají souvislost s obcí Kostelec u Holešova, to znamená poskytují služby třeba někomu, kdo měl trvalé bydliště nebo má v Kostelci a v Karlovicích. Faktem je, že Centrum pro seniory Holešov určitě tam nějaké seniory máme a do budoucna určitě i budeme mít, protože všichni víme, že náš dům seniorů je pro seniory, kteří se můžou sami o sebe postarat, jsou soběstační v momentě, kdy přestávají být soběstační, tak většinou teda příbuzní se snaží je umístit v některém zařízení, které je na to uspůsobené a může se o ně postarat. Takže já přes počáteční nějakou trošičku možná nedůvěru, tak jsem proto, aby se ta částka teda poskytla a aby se ta reklama zakoupila. A... Já si budu mít na to poměrně radikální názor, stejně jako mám radikální názor na podobné věci, kdy se prodává reklama nebo prodávala reklama na mapách městských, jako na těch městských plánech, mapách měst a okresů a podobných nesmyslech. Mě by teda fakt zajímalo, na jaký účel se tam to používá, pokud tam máme nebo míváme naše lidi. Nemám nic proti tomu, dejme jim klidně 10 nebo 15 tisíc, protože takových 6 tisícovek budou muset mít mraky, to bude vypadat jak ta deka zešívaná ze zbytku a vyprdně se na sponzoring auta, prostě dejme jim na to formou té společenské smlouvy, tak se to dá velice bezpečí autovo, protože jména hlopech na všech slopech, protože bychom tam měli být. Ale možná, že já to tak radikálně asi nevidím. V podstatě
státě. Toto vám nedokážu odpovědět, jaké je portfolio činností, na které všichni, ale určitě prostě pokud jsem toho názoru, že Centrum pro seniory určitě jakési vozidlo potřebuje. A našlo si způsob, jak získat nějaké finanční prostředky. Prostě je firma, která dokonce se do toho aktivně zaangažovala. Je to firma, která to takto zorganizovala už v tom roce 2016. Já vám řeknu, já jsem mluvila s tím panem nádvorníkem, který je tady podepsaný. A která je to firma, prosím? A je to firma Compact Poděbrady, která s tím centrem jako spolupracuje a je to pravděpodobně, nebo je to firma, která vlastně prodá jim to auto s tím, že si odečte teda cenu z ceny té auta, to, co vytěží vlastně za zaplacení té reklamy. Je to reklama teda v určité velikosti, tady je samozřejmě nějaká tabulka, on říkal, že takové ty větší reklamní banery, že jsou určené pro firmy, že obce většinou využívají teda kolem těch částku 6 000 korun, to znamená, mají nejmenší plochu na tom autě, ale tady snad ani nejde o tu reklamu, spíš jde o ten příspěvek jako na dobrou věc a na to, že prostě tento automobil klidně může sloužit i nějakému občanu, který z naší obce, který tam prostě je marketingové služby. Tak paní starostka mluvila s paní ředitelkou jako domů seniorů a fakt je ten, že na tom domě seniorů máme několik občanů obce Kostelec u Holešova a oni tam pořád jako jedni odejdou, to znamená v důsledku stáří zemřou a pak tam zase druzí přichází. A vím, že takové dům seniorů potřebuje, když už se bavíme, tak vůbec to zabezpečení to auto je i jako různý věci, že? Jezdí se, a já nevím, jestli tam na toto auto bude využitý, ale vozí se k lékaři, zabezpečují se zdravotnické potřeby a já nevím, spousta dalších věcí, takže prostě potřebují auto, kdyby ho nepotřebovali, tak asi by do toho nešli a oslovili obec a jako osobně já to vidím tak, že pokud Holešov a přispívá město Holešov, přispívají Rimice, samozřejmě nemusíme na všechno přispívat, ale vím, že kolikrát žádali si z Ostravy a možná od Brna a my jsme říkali, že preferujeme jaksi instituce a zařízení, které jsou v rámci Zlínského kraje. Takže osobně já taky jsem byl nedůvěřivý a proto jsem i paní starostce říkal, a ona se snažila určitý věci obtelefonovat a zjistit. A to, co zjistila, tak ve mně vzbudilo důvěru, že když přispějeme, takže to není na špatnou věc, ale je to na věc dobrou. Takže z mého pohledu já jako v tom nevidím problém a pokud tam má být někde znak obce Kostelec u Holešova, že jsme taky přispěli, tak když tam budou Rimice, Přilepy nebo Zánašovice, tak ať tam jsme taky a nevidím v tím taky problém. Nakonec máme velice pěkné znak obce a on tam bude vynikat, pokud to schválíme. Tady se mluví o sociálním automobilu, to znamená, že to je pro nějaké sociální potřeby asi těch klientů vlastně, toho domova. Když se na to auto podíváme, tak je ten typem toho auta, to je jasně. Ten typ auta je zvířevost na převoz lidí, to je na vyšetření vozíčka, tam najede. To tím ředitelem s tím nebude, to je určitě nějaký jako provozní věci. Máme se spíš o tom kolik, jako asi celý. Tak je 6 tisíc. A to logo, já bych na tom ani netrval, ale oni tam ještě budou muset mít vůli smlouvě, takže tak bych to asi řekl. Já jen, mě takovýhle auto jezdí v Přerově. A vždycky jsem byl zmatený a hledal jsem vlastně, komu to auto patří.
Mně, jako kreativnímu člověkovi, to prostě přijde jeden velký bordel, takhle polepený auto, chaosem, lok a všeho možným, že nevím, co to je, jo? Mně osobně prostě, já bych se spíš styděl v takovém bordelu lok, abych tam vysel, jako jo? To je čistě můj subjektivní pocit, že teď jsem konečně pochopil, co to auto je, že vždycky stává vedle Charity, tam parkuje, ale Charity auto to není, protože ty mají svůj design, jako styl, jako jo. Takže teď jsem z toho pochopil, že to je auto domova seniorů v Přerově. Já nemám s tím problém dát jim 6 000 na 4 roky, nebo kolik to je, jste říkala. 6 000 a 4 roky ta reklama. A když tam máme prostě lidi, jako v tom není asi žádný problém, ale prostě způsob, já rozumím, jak to chtějí udělat, potřebuju auto, tak to legitimně vyřešili tím, že pronajeli reklamní plochy, aby profinancovali to auto. Rozumím tomu. Ale pak je tam ta druhá stránka věci, že prostě mě to přijde takový trošku eklat. Tady asi převážil ten účel nad těmi prostředky, jo? Že se nehledí tak na tu estetiku, jako spíš na to, že se pomůže prostě finančně. Jasně, ale to víme my, že jsme dali na účel 6 000. Ale ty lidi, co to auto budou potkávat, hledí na tu estetiku, proč je to auto tak uplácaný všema nechutnýma logama, které spolu nedávají nic společného. Já bych klidně řekl, tam to logo nedávají, ale to už mají ve smlouvě, že dostávají právě peníze za tu reklamu. Asi jednou z toho výkladu, že někdy je. Já jsem vám jenom řekl poznámku a tím, jak jste řekl, že jsou z Poděbrad nebo z Kamosou, tak je vlastně, že to je projekt, který takhle ranují po celý rok. No, je to reklamka, tvářil se, že ty autušu tady tak udělali nějakých 650. Já jsem na to svůj názor řekl, nevím víc. Já to mám možná ještě zkreslený tím, že firma, které dělá, když podpoří nějakou akci místně, tak vysloveně zakazuje, aby byla jmenovaná jako podporovatel, nechce být zveřejňovaná. Takže klidně dejme 10 000. Tak já bych zůstala teda od těch 6 000. Jako čím větší částka, tím větší reklama. Takže jestli vám vadí, že tam vůbec budeme, tak dejme malou částku, aby jsme se tam nebyli. Zastupitelstvo obce Kostele Volešova schvaluje poskytnutí příspěvku na sociální projekt sociálního vozidla pro Centrum seniorů Volešov ve výši 6 000 Kč formou zakoupení reklamní plochy na tomto vozidle. Kdo je pro? Na